Tak čau, to je tady ke Michal, vítám vás u 29. dílu mojí nekonečné série a v tomhletom díle, jak vidíte, tak jsem se tady už malinko připravoval za kamerou. Když to přiblížím tamhle, tak tam ještě vidět listy, jak nevypadalo. Vlastně to, že jsem si tady připravil to dřevo a dal jsem si ze skladu ty potky, to je vlastně všechno, co jsem udělal za kamerou od minulého dílu. V minulý díle jsme byli tamhle těžit tajgu, takže pokud někdo neviděl, tak se určitě podívejte. Když ta díl je takový trošku tiché, že jsem měl blbou náladu potom, jak jsem zmazal ten timelapse, ale to je no a dneska se budu pohybovat v blízkosti tady rozhledny a chtěl bych si udělat předem tady takhle zábradlí tady z té strany, aby jsem to prostě měl kolem těch schodů to zábradlí. Takže určitě bude za chvilku a uvidím, jaký bude čas, asi pustím stopky ještě. Momentík, čili... jsou stopky tady. Start, tak jo, stopky běží a kam myslel jsem se tady chtěl postavit to zábradlí a když vyjde čas, což si asi myslím, že vyjde, to bude tak záležitost 10 minut, tak bych zkusil najít stronghold. Zkusil bych najít stronghold a já ho prostě najít, prokopat se tam, abych to tam měl a nebudu to nějak objevovat, či já si ještě zkouším protočky, by to budu chtěl mít osvětlený, počkej, já mám možná ručky tady na schodišti. A to mi stačí, nebo já jsem pro jistotu, že tak ještě skočím. A jak měl jistotu. Pěkná hudba hraje. Doufám, že jsem slyšel přes tu hudbu. Jsem možná malinko zeslovím ve sluchátkách. Dobrý. Tak jo, skočím si pro torčky. No si budu muset udělat, no tady to ještě neopadalo to listí a mám ještě dokonce nějaký sapling i. To zase se ani nezavřelo, protože tady ta díra vlastně. To bych to měl někdy nadizajnovat. Už já mám jak tak design a tady ještě furt nic. Jedna tíčka, no výborně. Čo ještě aspoň pár. No tady něco, tady už nic není. Tohle si vezmu. Tak jo. Dělám si ještě tyčky. Dva uhlí tady drahé kovy. Pět uhlí si vezmu. Tam mám všechno v té výpalovně, ale nemám nic tady, no tak to je dobrý, já tam mám vlastně nic tak a půl, ani ne čtvrt. No to je jedno. Pak dotěžím za kamero, už to nejmenší těžit uhlí. To mi toho tady chybí, co se tak výtvarně, co se tak je zvířatům tam dozadu. Co se tak zombie XV farmě, když tam moc nechodím. To budu spíš chodit k brainům, že to je víme, určitě lepší. Ale to je jedno. Jako skočím. No. Máme to ohradit k vesnici, máme ten posledních těch pár schodů to ohradit břízama, ale ty jo. A možná udělám dneska ještě ty bříze tam. A když už mám takový ten designovací den, tady to si odkopnu. A nebo kládat dřevo. A jaka nevím, jak to budu dělat, jestli to takhle, prostě vždycky s každým schodem se to takhle zvedne. A ne, tady to nahoře ne. Tak jo. Jo, to je za chvilku tady toto, to je chvilka jenom. Já bych se mi ho dělal noc, ale jsem viděl, jak to má pořádně osvětlit, kde to ještě bude chybět. Takhle. Děláme zábradlí. Jinak někteří z vás se mě už ptali, proč si nepřeřadím na 1.8, která vyšla už skoro před měsícem. Dneska máme 25. září a 1.8 vyšla tam někde myslím 2. takže se mi furt na to ptáte a tak já to odpovím teďka, vy to já sám objevila ta otázka docela často, čili na 1.8 si upgradenu, až vyjde Optifine. Zatím Optifine nevyšel, teďka si to ještě můžu zkontrolovat potom na v stránkách Minecraftu, jestli už vyšel, ale myslím, že ještě ne. Takže až bude Optifine, bude 1.8. Deja. A rozhodně se na to 1.8 těším, na ty barevné ploty, dveře a to.
Tak řečíme, pak ještě tam na druhé straně, ale toho dřeva mám akor poměrně dost. Tak. Děláme potky. A misklik. Tak, doděláme si to. Říkal jsem čas, kolik je, tak je prostě 25. září a máme čtvrt na tři odpoledne. Tak jak to děláme, to bude fakt rychlovka. Si udělám tamhle k té vesnici a možná fakt ještě půjdeme na ten stronghold, kolik mám? No a 5 minut ani ne, 4:50. A jsme dole, téměř. A máme to. A máme zábradliči, teďka už se nemůže nikde spadnout, ani tady. Ale bych musel být hodně velká, ale asi jim to předskočit nejde, tak jo. Já si budu dělat tam k vesnice Břízy a půjdeme na ten Stronghold. Jinak ten Stronghold, já vím kde je, že Amit, ten, podle toho by měli být, to jsem si četl na Wikině, tak by na jednom seedu, jakoby na jednom světě by měly být celkem 3 Strongholdy a ty tvoří to druhého koho spawnu. Já mám spawn někde tam, čili si jenom vezmu jedno oko, podívám se, který z nich je nejblíž. Mám tady souřadnice všech tří, ale podívám se, který z nich je nejblíž, takže myslím, že jeden je jakoby kousíček od portálu v poušti, že jeden, pak jeden, že je nějak tam a jeden, že je nějak tam ten Stronghold. A to se nejsem pořádně jistý, kde je ten třetí. Že plotky uklidíme, dřevo, tady jsem už rovnou vzít ty slaby. Snad bylo 200. Ale stačí ty jeden starý, to je kousíček jenom. Bříza. Ostatní dvěma. Jeden starý bude stačit, čili já si dám rychle udělat. Tady zavřu. Tak a... to tady mi bude vadit ta páčka, no tak to bude na trávě ta páčka. A tu páčku to udělám za kamerou už, tady to si sezbírám ještě. Kam to strkáš tu hlavu? Fuj. Si tady někde plný bloky, si to vždycky po půlce, tady to udělám. Tady to hodně vychází, no. Tak jo, ještě si uděláme tamhle kolem, máme zrovna noc, čili to se vám hodí, uděláme tam torčky a vyspím se a půjdeme na ten Stronghold. Já pak nevím, kde to bylo přes... No jako vím, kde jsou. Ale...
Forge. Já odstraním tyhle čty na tom. Dobrý. Sem hodíme torčku, sem si hodíme torčku. Tady to je dobrý. A máme to. A mám zábradlí k tomu, či já jsem tady očkrtnu tu na papíře. Čili zábradlí máme a máme nahráno 10 minut, čili já si uzu ty oči a jdu se jedno hodit, abych věděl kudy. No ne kudy, ale který je nejblíž. Si můžu hodit ještě torčku, tady si můžu hodit torčku, ať se mi to tady... Až budu rád na obtížnost, tak ať se mi to tady co nejméně spawnuje. To ten most se mi tady líbí, ten se tenkrát postavil dobře. Tak jo. A to myslím je, ale tady jsou ty oči. Jak pomaličku se připravuju, že potom půjdu na draka. Tak jo. A házíme. Aha, on je to v těch horách. Tolik, kde je? On mi snad spadl do baráku někde. Se podívat ještě teda dovnitř, rovnou se můžu jí vyspat teda. A je to teda tamhle takhle dozadu, jo? Tady to není. Tady to taky není, kurňa, neříkejte, že jsem to oko ztratil. Lidi, já si skočím mrknout na souřadnice, který mám někde vyskrýnovaný a za chvilku jsem tady, tak jo, tak já jsem za chvilku tady. Že, momentík. Tak jo, jsem zpátky, mám tady souřadnice, takže já si je zapnu. Ne, screenshot. Takže to je, mělo by to být X1014 a Z552. A co jsem se koukal na screenshot, že já jsem si tenhle ten svět ťukal do kreativu, tak já jsem nad tím Strongholdem byl a postavil jsem si tam X-ray, čili... Já si zhruba pamatuju, kde by to mělo být, ale přece jenom souřadnice jsou souřadnice, ale co jsem to chtěl říct? Já už vím, že prostě to... Hej, tam je hnedka vedle opuštěný důl, no, hnedka vedle, kousíček od toho je opuštěný důl. Je, já jsem si mohl říct celou ten X-ray. Ach jo, ach jo, ach jo, ach jo. Sakra. Tak jo, jsem zpátky, skočil jsem si před baráček, co mám ten X-ray, takže teď si beru sebou a... Jdeme na to. Tady jsem to obnovil trošku malinko ten lesík, jak jsem tady tenkrát těžil v tom timelapsu. Ne, tady nebyla taková holina. No, a bude to 500 kostek, či já nevím, jestli to půjdu na kameře, nebo... No, máme nahráno 12 minut, čili jako... Možná, když to malinko přetáhnu, tak se taky nic nestane. Tady jsou nějaký hory už první, ale to ještě není ona. Je láva. Čiže aspoň vidíme, kde je láva, tam byla nějaká jeskyně nalevo. Tady takhle. No, jsem můžu někdy mrknout, takže to zapamatuju ty souřadnice. Nebo si je můžu vyscreenovat. Čiže asi hodím screenshot. Tady byl screenshot. Snad tam jsou. Já proč takovou rukoliv mám takovou nádhernou, úplně epickou lopatku, můžete mi to někdo říct? Hezky jo. Skočil jsem na roh. A nesnáším takhle skákat po těch kopcích, takže co? Ty kopce. Což to ještě takhle vysoký.
Hele, normální lesek. Tak to je dobře, kdyby jsem pak vytěžil tam ten u vesnice, tak máme lesík. Je, dobrý. Kdyby jsem se někdy potřeboval. Hej, tam jsem kráčel, jsem šel objevovat, ne, tam potom. No, počkej, tady to je ten kaňon, že jsem to okravil z druhé strany. Co dáme to červený, to jsou ty kytky divný. Tam je tajga. Zkusíme skočit do té vody tady. Typiko, jestli to skočí na chyb po mně. Typiko! Neskočil jsem to, měl jsem mak zrovna v tu chvíli, no tak to je dobrý. Ale je to dobrý, už je to jenom kousíček, když je to zetko 500. Jednou chvilku půjdeme jenom rovně. Nebo tam už hora? Ne, to je jenom. Tak, skočíme se, jak se tady jmenuje, Forest. Forest Hills teďka. Samozřejmě si potom časem postavíme hnedka před portál do Endu, si postavíme, jak se to jmenuje, Nether Metro. No Nether Metro, prostě cestu přes Nether. A to udělám za kameru. To je tajné, nebo to jsou ty stromy, co jsou takhle na horách? Hej, tady by byla jeskyně, tak se tady můžeme jít. Hej, jak je to, jak se ostříhají ty písky k doku a to vždycky. To je dobrý, bylo zajímavě. Je. Ne, ještě 30 na zetku. Píš takhle mírně ne, mě už. Já mám pocit, že tady už se pomaličku blížím, že je to možná. Máme jeskyně, čili tam možná potom si budeme moc někdy zajít nebo tady. Do Emeraldy, čili já si udělám rychle. A zase bude takový odpočinkový díl, tak zajdeme se tady do těch jeskyní. Se ho budu pamatovat a... Jak říkám, dneska si prostě jenom ten Stronghold najdu. A jelikož už je tam 16 minut na stopkách. Už jsem sešel těch 550. Kecám a přejdu to. Čili se malinko vrátíme. Já mám fakt pocit, že to někde tam, myslím, že už to je na tom. Nahoře, tady na tom. A to jich kecal, jo. Bude to tam. Hele. 1010, což je zhruba to. A to je někde tady, podle mě si myslím. Už to tady není zasněžený. Je, lak. Mám lak? Ne, co se děje? Je, dobrý lak, dobrý, tak už si to srovnalo, tak jo lidi, já jsem zpátky, omlouvám se, crashnul mě Minecraft, já se ještě na něco jenom rychlosti mrknu. Dobrý. Tam, komentáři zde, já se chci jenom podívat, jestli se to video správně uložilo. Já dobrý, to se teďka tvoří a... 18, no dobrý, odpovídá to. A jsem zase úplně někde v prčicích. Kam je to portál? Jsem si byl tam nahoře. Tak aspoň, že mě to uložilo, že jsem prostě, že jsem se narodil doma. Ale uhlí, já si můžu rovnou vzít. Mám fortune? Mám fortune, proč padá jenom jedno? Dobrý, už jich padá víc. Já se tady chci vzít. Uhlí se vždycky hodí, mám dalších 23 uhlí a mám pocit, že to fakt bylo tady nahoře. Už jsem na těch souřadnicích v podstatě byl. Povím tam, jak je to podkopaný, no tak to nebylo zasněžení, tak tam si myslím, že jsem měl jít. Tam se budu muset kopat dolů. Pěkná hudba hraje. Tak jo. Počkáš, to je 1014 a 552. Tady by to mělo být, čili já se tady zkusím postavit X-ray.
se nikam neprokopu. A tady jste se mě jak se na nich chceli stavit, takže takhle potřebujete dva podky, ty vám skládáte takhle před sebe, teďka se postavíte úplně k ním, co to nejvíc jde. Vezmete si redstone bloky a takhle na ně jako vyťuknete a pak se takovou otočíte, jenom do těch redstone bloků vejdete, ale jsme tu. Jo, to je ten můj screenshot vlastně, jsem přesně, no už jsem se pohnul, už se... Čekejte. Tak, dobrý. Čili znova. Hele, tady je stronghold, portál, jsem v podstatě radní, když budu kopat dolů, tak se tam prokopu. A dáme ten opuštěný důvod, o kterém jsem mluvil. To bude dobrý. Čekáme, myslím, že spavu, ne? Jo, tak jsem ty pavučiny nad těma kovejma. Nevím. Ty jo. A když budu kopat dolů, tak se tam v podstatě dostanu, že tam je potom chodba. K tomu. Jo, jasně, tam je ta knihovna, tam se potom zajdu pro knihovny a to je pěkný. Co je tam, je to? To jsou taky? Já tady mám dva strongholdy, nebo kolik je těch knihoven? Já myslel, že je jedno na stronghold. Tam. Já jsem se zase... pohnul. Co je furt hejbu, pane bože? Prostě... komu? Hop, hop. A je to. Sednáme to. Nesen. Je, já mám torčky. No, se vlastně proskoumovat do příště. A tam je jedna knihovna. A tam je druhá, jsou tam dvě. Co tam je to? A tam bude spawn. Tam je těch pavučin nějak moc. Tam bude spawn podle mě. A tam vidím za to, pod vodou. Tam není redstone. Ten, který je šikovná věc. Ale jo, tak já se jdu prokopat dolů. Práva by pode mnou být neměla. Či já jdu nahoru. Zkusíme se trefit koulí. Padá. Netrefil jsem se. Ale zapadá sluníčko, to je pěkný. No nic, ale... no dobrý, já se tady nakupu bloky a udělám se tady z toho žár, abych věděl. Čili skopu určitě tohle, z toho mě tohle... jo, to jede. Panečku. A máme místní kovy, to je dobrý. Já se tady postavím z toho žár. Bude stačit. OK. Trefím se do vody. Cenu je to už docela vysoko, nebo přežil bych ten pád. Tak to teoreticky mohl přežít. Ale stejně se chci trefit. Ježišmarja! Já jsem netrefil do vody, no to snad ne. Ne, já jsem tady, ale mám tady to oko. No nic, já si ty věci se sbírám za kamerou už. Já to pro dnešek ukončím a zase někdy. Ahoj. Ne. Takhle. No, je. Tak jo, zase někdy. Ahoj. Tak jo lidi, já jsem zpátky. Došel jsem si tady pro věci. To nevím, jsem se jako předtím trefil do té vody. Ne, já musím skočit přesně na to. Joj. Mě by zajímalo, jestli jsem to přežil, když by se neskákal jako by sem dolů, a když by jsem skočil jenom sem nahoru, jenom sem rovně prostě. Mě zajímalo, jestli by jsem to přežil, možná, to jsem možná mohl přežít, kurník, vej. Jsem možná to byl úplně zbytečný, no, pátý level, z těch 16. A u těch blazů už to je v pohodě. Tak jo, já jsem zpátky, no to ne zpátky, já to pro dnešek ukončím a zase někdy... ahoj. Jak tenhle ten díl byl poměrně úspěšný. Našli jsme vlastně stronghold, udělali jsme zábradlí k rozhledně, udělali jsme pak ještě ten drteček k té vesnici vedle těch schodů, takže jsem ještě možná zkusím prokopat, jestli to ještě nechce moc ukončit. Co mám nahráno 25 minut, čili...
mě zajímá, kam se dá prokopu, já jsem prokopu těsně před to. Ale žádno, to bychom mohli vzít. Daj, kam se to propadá, ještě tam nejsem. A další železo. Ale, jsme tu někde. Jo. A tady tu si vezmu. Co je bugra, já si ji vezmu a nic. Tak tohle já to tady pro dnešek ukončím a příště budeme teda tady prozkoumávat stronko. Tak jo, tak zase někdy. Ahoj.